Zdraví vás Sinkr, a je to se mnou MC Satany. Lusné počasí. A Galvy. A Kapo. Čus. A chtěl bych jenom říct, museli jsme vykikovat Leona, což mě velmi mrzí, ale nedá se nic dělat. A už mi tady zase hraje hudba, takže blablabla. Jakou zvuku ti to tam zpívá? Nevím, nějakou pičovinu, musím to rychle vypnout. Jo, já, co teďka máme dávat, na tým jsem to dlouho nejel? Tebe, počkej. Druhý, jo, a pak všechno první. Já jsem dal to první, ale nevadí. Dobrý. Přehlasovaný. A te, potom už všechno první. Ano, ano. Tak, vždycky mě to měla inteligence, ano. To je jaký, první nebo nahoře, dole nebo? Všechno první, první. Nahoře. Tak fajn, koho budu mít. Ježi, já mám Mifuneho zase. Ty vole. No, pak budeme muset změnit verzi na nějakou zase, aby se tam nevěděl. Naši kamara to znáte. Jo, no, jasně, Kapo Matsunade, vole, no, určitě, ty vole. Orochimaru, Edo Tensei na vás. Víš, co to dělá, víš, že to tam je to. Ty vole, bomba, ty vole, Tsunade, ty máš Orochimara, legendární sadíní, vole, proti šikamara. Čijete, ne, neutočte ještě, já se tady musím podívat. A počkej, co dělají ty spoly, já to nemám napsaný. To nemá nikdo, prostě to vyzkoušej. Jo, no, nikdo. Dobrý, jeho nejsilnější spele v tahu. Ještě neutočte, jo, oši. Počkejte, já to tady vyzkouším všechno. Ale Sinkře, zase dobrý matchmaking, vole, legendární Saninové proti Shikamaru a Shitoi se s tím, ty vole, ze samuraji. Tak dobře, musíme spolehat na to, že to Kapo neumí a zabíjet ho. Vy bastardi. Já vůbec nechápu, co dělat. Ještě, že mám Orochimara, to vás vysvětlám sám. A teď, co dělá ta knížka? Tak mám nějaký další spely. Asi jo. Máš tam další spely. What the fuck? On si vyvolal zubní pastu Katsuji. Jdeme na ně. Dobře, jdem na ně. Tak jo. Edo Tensei. Vždyť jsem ho nevyvolal. Jsem to zmáčil. Já to nechápu. Jau, had. Vždyť tady nejsou žádný Edo Tensei vyvolanci. To je nějaký buglí, ty vole. Jseš rozbitej, Sinkře. Ne. Hajzla hadovská. Ty vole, to bolí. Ži, co dělám? Aha. Jo, Kagebane no Jitsu. Dobře jsem to provedl. A ještě zmlátit Kapa. Dobře jsem to provedl. A ještě zmlátit Kapa, tak teď ne. Lát? Budu tady prolít. Já zabil. I když jsem byl dospělou, mě zabil hajzlu. Ty vole, ten... Dobře, zabil za Kapo, výborně. Ale když jsem byl ve spelu, když jsem jim prolít. Mě ovládá Ajíčko, mě ovládá Ajíčko. Tak. Tak si kokota dal to špatný, jsme ti říkali to nahoře. Já jsem dával to nahoře. Aha, tak ho ovládá Ajíčko, tak tohle se vysvětluje. Ne, až teď jsi čel nic, začal ovládat Ajíčko, už zase ne. Chcípneš. Popovaš se chcípat, vole, takže to failím já. A co on asi dělá, když jsem úplně svázaný hadem, vole? Ha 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 ha! Dělá něco nadé. Já nevím, co to děláte, ani ne. Do piči vedle. Ty vole, někdo mi volá, nechte mě bejt, ty vole, do prčic. Sice jsem trefil Hiraishin Kiryu. Kašli na to. No chci na to kašlat, ale proč? Uf. Teď nemůžu klikat na spely, že jo? A zase zmlátit. Ženskou ošklivou. Jo, jsem ve spelu. Jsi Edo Tensei, bastardi. Naše vojska jsou na pane. Ty vole. Ty vole, tebe taky zabil Kapo, tak zrnu. Já to poprvý hadám. Jak se jíluju? Jo, tak protože máte dvě jedny, protože máte... Kapo, nesmíš nakupovat. Hej. Oba dva máte jedny z nejsilnějších hrdinů, ty vám, my máme ty největší šity. Takový Shikamaru toho mnoho nezmůže, když je to analytik, ty vole. Kapo, mě nenakupuje. Kapo. My kupujeme jenom stuny. Kapo. Takže to koukej všechno zase prodat. Tak to koukej prodat, ty healy. Okay. Navíc tvoje postava se umí healovat sama. Ale já můžu healovat jenom ostatní, ne sebe. Naše vojska jsou tak můžeš healovat nějakýho žida. Tak můžeš healovat Orochi žida. Tak, cítěte! Mám ho. Ty vole, mě by zajímalo, proč ten Edo Tensei se ne to. Mě to rozbíjí. Krájeme to, bastarda. Čup. Okej. Okay. Krájeme satana. Kraje. To víte, jak je to těžký, ty vole, mít Skypa a přidat si tam hodně přátel. Prostě úplně na hovno. Dobrý, máme ho. Mám kila! Mám kila!
Easy. Dobrý, teďka se synchr spawne. Zabít. Jak to, že mám tak dlouhý cooldown? A nevyvolalo mi to žádný volance. Tak jako byš bari no jitsu. A ten trapuješ si tak, až vždycky můžete stunout a ten druhý ho zabít. No, kdybych měl damage, tak bych opravdu mohl. Jak se zvětšuje damage? Nezvětšuje. To je prostě na tom spelu už. Takhle. Ty bastarde. Stun! Cípněte! Do piči! Zabij ho! Já jsem tuhý. 4-2, ale teďka máš minimum životu, synchře. Kde jsou killy? Napravo v tabulce. Já si ale teďka zmenším, abych to ty vole, abych na ní neklikal furt. Tak konečně vyvolej to. Ono tady nefunguje to erotence, Yoshi. To jo, je buglí. No, aspoň něco ty vole, když už máte takové hrdiny. Tedy ty jsi OP bez těch vyvolanců, ty vole. Ty vole, ne, ne. No jo, jsi. Teda, chlapa ne. Jo, no. Užiješ, dobré. Aha, nic. Zajete. OK, zase, prostě jednoho z nich zastunu, já toho zmlátíme. Dáme pomoct znova. To mě baví. Proč, kurva, proč? What the hell, já si nemůžu, já nevidím myš. A ne. Dobře, zabij ho. Chcípne. Stun budej. Nedá. Já nemám stun. Dělej. Ty vole, já si prdel. A co je ten stun? To je taková ta kartička? Nevybušnej lístek, když jde. A co to dělá? Dělej, zabij. Ale co mám dělat? Já nemám divižovací spely. Co to je tak dohodu spolu hráč, krom toho, že nemůžeš nic dělat? Jak se svihýlil, dole. Synchře? Cože? Jak se svihýlil? Tsunade. Jsi mě úplně vydybnou hátat. Tsunade. Haha, díky. Zabij ho. Zabij všechny židy. Ty kapu, to umí dobře náhodou. No tak víš co, zase někdo může healovat v synchrově týmu. Proč nemůžu být jednou v týmu, který má OP čempiony? Ne. Jsem ti dal štít, kapo, neboj. Ne. Ty vole, proč do toho vlezeš ještě? Ještě do toho vlez, když to dává 70 000. Dobře, tisíc. Tak to má bejt. Ach jo. Musíme zajepat Tsunade. Dáme. Kde je ten Tsunade, tak kdo? To je tvůj hrdina. Ten? To je ta? Mimochodem. Jo. A ten hrdina, děláš si prdel. Ty vole! On je prostě zastunil, ona ho léčí, ty vole. A to má taky nebo. Tak taky ještě dělej. No, může healovat i sebe ještě k tomu, co na žida, vole. Jak si, ty, nedáme to tak, že ten rando bude dávat všem stejný hrdiny? Ne. Jakože Moši, v klidu, nestěžuj si. Prostě. Tak jak má ty vole Shikamaru porazit Orochima? Nevím, nevím. No tak vidíš. Jsi nechci použít spell. To je dobře. Jako really. Ne. Ne. Já si vlastní. Ot? Dobrý. Pryč! Ale dává si to náhodou na to žádný. Ale tak to je to tím hrdinu určitě. Ale baví mě to. Dobře, vopsi! Ty nevím, co je který spell ještě, ty vole. Ty vole, ty tady se mnou házíš, ty vole, jak s otrokem. To tam nehraješ v hůře kapu. Já vím. Budu potřeba tvojí pomoc. Kde seš? Až se spavnu. Víš, no. Pojď ke mně. Tata, ne. Co je, vole? Ježiš, já tě nesnáším, ty. Dík. Proč zase mě? Já se nemůžu hejbat, vole. Jsi tuhej, jo? Ne, on je tuhej. Jo. Tak když Sata tě odveze ze stunu. Já nemůžu používat spely, nevidím svoji myš, ty vole. Sata si tuhej. Pojď něco? Já chci dát jenom bez hodinu. Pojď si prostudy. Ty jsi
Už úplně idioty a satané. Hej, dělej tak něco, tak ty ve taky něco dělej, ty něco děláš, ty vole, tak to jsou ty hovna hovno stuny, který dávají hovno dimič. A já mám taky hovno dimič. Já taky nemám nic jinýho než ten dimič, který jim neuberá ani polovinu na všechny spely. Pokus číslo 3. Jít, jo, jsou tady! Ne. Ty vole, 4 Hokagové! Nic nebude si však. Vážně? My na to! Dáš si prdel. Prostě my na to. Zabije! Já to nic nevidím. Já to nemůžu hejbat. No. No, tak já jdu radši pryč. Takovej na maso nesenu ročí, Maru. Zdar, nechce se. Zdar! A zdar.